Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4 a máme tady pokračování za Polsko. Hodně jsem přemýšlel, jestli tenhle ten díl mám vydat už dneska, protože vy jste sice překročili hranici lajků, ale překročili jste ji až někdy po půlnoci, takže jsem jako nevěděl, říkal jsem, že když do konce toho dne dáte 200 lajků, což jakoby tam nebylo, bylo tam nějakých 190, a vlastně 200 tam bylo až po půlnoci, tak jsem nevěděl, jestli jako tenhle ten díl jo a nebo ne. No ale vzhledem k tomu, jak často mi píšete, abych už zase natočil Hearts of Iron, tak tady máme opět pokračování s tím, že ale tentokrát žádnou hranici lajků nedáme, dáme si potom zase jeden den pauzu, dáme si třeba Slime Ranchera a potom zase Hearts of Iron. No dobře, ale teďka k tomu, kolem čeho se bude točit naše dnešní video, že jo? Pojďme na naše Polsko, pojďme pokračovat ve válce, kterou začali Němci a my ji musíme dokončit. Tak, dáme tam zatím jenom druhou rychlost, protože máme tady nějaký věci, které potřebujeme dořešit. Samozřejmě je to tohleto, protože oni nám tady prorazili asi s 10 jednotkama, možná více jak 10 jich tady je, a my je potřebujeme nějak zničit. Ale hlavně se tam nesmí dostat tady ze severu, aby jim pomohli, to se nesmí stát. Tak, jdeme na to. Dělostřelce hnedka přesuneme trošku dál. Tadyhle zaútočíme na jejich jednotky, nenecháme je vydechnout. A tady dobijeme nějaký to důležité město. Rozhýbeme čas. Ať se to hýbe, ať se někam dostaneme. Samozřejmě taky pořád ještě musíme řešit problémy u Polska, u Gdaňsku, no prostě Němci teďka útočí všude, kde jenom můžou a na některých místech teda docela dost prorážejí, což není úplně nejlepší, no. Snad s tím něco uděláme. Potřebujeme jedny artináře sem, jedny artináře nahoru, k tomu nějakou tu pěchotu nahoru a výborně, náš generál má novou schopnost, vůdce pěchoty, super. Tak co mu dáme? Dáme mu léčkaře? Lepší obrana. Jo. Dáme mu léčkař. Potřebujeme se udržet. Potřebujeme to ubránit za každou cenu. Tady nám hrozí taky, že by to mohli propojit. Prostě to nesmíme dovolit, to by byl náš konec. Jo, tady musíme asi přestat útočit, protože jinak nás zničej. I tady musíme přestat útočit. Oni teďka útočí hrozně agresivně na nás. Tady taky musíme přestat jenom bránit, no. Jenom bránit a udržet to. Postupovat můžeme teďka tady nahoře a tady dole. Tak tady máme to město, to je super. A tady prorazíme dolů, snad teda. Tak, máme tu ještě artináře, ty posuneme někam dál, aby nám pomohli. Vlastně uděláme to takhle, artináře dáme sem a pěchotu pošleme dolů do útoku. Musíme osvobodit naši obklíčenou pěchotu. Jsou obklíčený na našem území. I tak mají ale problémy se zásobama. Jo, tady se stahujeme ke Krakovu, bohužel. Nic jiného nám nezbývá. A tady potřebujeme rychle bránit to město. No tak. Vojáci. Postupujte rychle vpřed. Tak výborně. Máme tady nějaký těžký tanky, kterým bychom mohli zaútočit. Co tu máme? Artináře. Těžký tanky a nějakou pěchotu. Tahle kombinace by to tu mohla zvládnout. Prorazíme. Mohli bychom. Šlo by to určitě. No, naši generálové se taky pomalu vylepšujou. Učej se nový speciální taktiky, které nám pomůžou to vyhrát. Tady hlavně nesmí padnout ten Krakov. Máme hotový státní zaměření ideologický fanatismus, což se nám bude hodit. Teďka máme lepší stabilitu díky tomu, takže díl vydržíme bez toho, abychom se vzdali. Co dál? Co nám ještě může pomoct? Polský revanchismus? Podpora války plus 5%. To nepotřebujeme. Tak to ne. Lodě určitě ne. Letecké základny teďka taky ne. Obrana Polska. Bonus na pozemní doktrínu. Pro úspěšnou obranu naší vlasti musíme vymyslet i ty nejodvážnější lsti. Jdeme na to. Ale ne, naše těžké tanky musí ustoupit tady. To není dobrý. Někteří jste mi psali do komentářů, že to budou teďka poslední dva díly a konec. To ne, snad ještě. No tak, vy nevěříte v sílu našeho Polska? Tady máme kavalérii, s tou zautočíme. Tady máme totiž hodně. Osvobodíme opět část Litvy. Ale půjdeme i na ty tanky s kavalérií. Kavalérie proti tankům. Co se může pokazit? To přeci musí vyjít. Tady se potřebujeme dostat na ty místa, než Němci projdou, protože jinak to zase mají jako šanci propojit. Což nechceme. A tady bychom mohli udělat nějaký útoky. Tuhle pěchotu pošleme zpátky a tahle zaútočí. Plus teda ta, kterou jsme osvobodili. No tak, bojujte. Dobrý, jak to vypadá tady? Přestaňte útočit, to nedáme.
Prostě zase jenom bráníme. Nic víc dělat nemůžeme. Nějaký těžký tanky přesuneme sem nahoru, i když teda teďka jsou ty těžký tanky trošku vyčerpaný. Potřebujeme doplnit sílu. Tady trošku připravíme armádu na nějaký další průraz přes Slovensko. No, možná některé jednotky stáhneme od Slovenska a pomůžeme tady. Jo, to bude lepší teďka. To jste mi vlastně i psali do komentářů, ať stáhnu něco z hranice Slovenskem a pošlu to prostě bojovat sem nahoru. Myslím, že jste psali, abych to poslal přímo k Litvě. Což teda, jako ne, protože to je moc daleko. Dobrý, kavalérie to stíhá. Udržíme je tam zatím. Ale tak honem s tou kavalérií. Jedete nějak pomalu. Výborně, už je tam. Tak, dělostřelci přestanou útočit, protože to byl jenom takovej útok, který měl odvrátit pozornost. Tady můžeme udělat další útok a hlavně dobít tohleto město. Konečně. Dobře, jak to vypadá tady. Ale ne, další důležitý město pomalu padá. Tuhle horskou jednotku tady radši nechám, aby na nás něco ještě neskoušeli Němci. Ono by to chtělo tady dobít, ale máme šanci. Šance by byla, ale dost malá. Doufám, že Němci nemají průchod přes Maďarsko. Ne, dobrý. Ani přes Rumunsko. Já jsem se bál, aby ty jednotky nám neutekly přes Rumunsko nebo přes Maďarsko. To by bylo špatný. Oni by nám utekli a vrátili by se nám zase zpátky na frontu. Jo, teďka to tak nějak držíme. Hele, artináře, pošleme dolů. Tady hlavně. Tady na nás teďka tlačí úplně nejvíc. Bojujte! Nevzdávejte to! Jejich jednotky už tam mají tu lebku, takže nemají zásobování. Jsou obklíčený v našem území. Tady zase Němci prorazí, protože tady mají leteckou podporu. Co naše letadla? Bojujou ještě, naši piloti se snažejí, ale nezvládají to, no. Jako jo, nepřítel má velký ztráty na letadlech, ale nestačí to. Chybí palivo! To je ten problém, proto naši letci prohrávají. No jo, tak to chápu, no. Ono bez paliva se lítá docela špatně. To město dobíte zpátky. To nemůžete Němcům nechat takhle. Prý artináři zvládají to? Jo, radši tam posuneme jednu jednotku z Gdaňsku. Lotyšsko má u nás ponorku. No tak proč ne, že jo? Oni sami už nemají přístavy. Tady jsme ten útok nezvládli, bohužel. Tady to zvládneme, tady prorazíme, to je dobrý. Ono je znát, že ty jejich jednotky už jsou jakoby oslabený, jo? Ty jak jsou obklíčený. Třeba tady, že už ta jednotka ani nenabírá pořádně sílu. Jo, ale pozor, tohle potřebujeme zastavit, aby nám tu neprošli. Jo, tak útok na město se nepodařil. Němci se tam opevnili příliš silně. My jako pomalu ustupujeme, ale nezapomeňte na to, co jsem říkal minule. Potřebujeme udržet Gdaňsk, Varšavu, Krakov. Když tyhle ty města nepadnou, máme šanci. Ale tady nás Němci chtějí obklíčit a to se mi teda vůbec nelíbí, takže musíme se trošku stáhnout z toho Prešova. Tak, rychle ustupujte, rychleji než jejich tanky. Ale jo, zase, tady v těch kopcích, že jo, ty tanky pojedou docela pomalu. No jasně. Snad to udržíme, jako je to červený to číslo, ale mohlo by to být i tak. Protože my ještě zautočíme takhle, abychom trošku pomohli. Zautočíme ze všech stran, ideální by bylo, kdybychom prostě tady prorazili a vyhnali je. Ale to se asi nepovede. Tak, tady máme to město, výborně, můžeme pokračovat dál. No tak, tady máme letiště. Výborně, už je ženeme. Zkusíme nějaký útoky tady, to by se mohlo podařit, zase na odlákání pozornosti trošku. Jinak, jak si vedeme námořně? Pořád máme jednu ponorku, náš admirál už má nějakou schopnost. Blokádní běžec. Šance na zavalení k ústupu plus 20%. Dobrý, no tak já nevím, jestli tohle je úplně nějaká superová schopnost, ale celkově jako má už třetí schopnost. S tím, že hlavně si vede dobře v obraně. S ponorkou. Nevím, no tak zvládá to nějak, tak asi dobrý, že jo. Asi je to v pořádku. Dobrý, tady jsme dorazili nějakou jejich jednotku, takže tady už jsme je odehnali od toho místa, kde by to mohli propojit, což je super. Tady přestaneme útočit, nemáme na to sílu už. Tak, dáme zatím třetí rychlost, protože teďka oni na nás až tak moc netlačejí, no i když, to jsem možná zakřikl. Tady na nás zrovna teďka tlačí docela dost.
To už bráníme Krakov tady. Tady už není další území. Před Krakovem ještě. Je tam ještě jedno, tak dobrý. Tady když to prohrajeme, tak to ještě nevadí. I když teda přišli jsme o Katovice a to je velká ztráta. Nemáme zbraně, no tak vyrábějte, vyrábějte! 81 zbraní denně. Musíme sem přesunout i záložní jednotky z Varšavy. Jiná možnost teďka není. Ovšem tady prorazíme zase. Mohli bychom, no tak, no tak. Pojďte, další útok. Ze všech stran. Výborně. Ještě jedna jednotka tam došla. Tak, máme je. Teda na chvilku, no oni nás zase vyženou asi. Ale tady kdybychom to udrželi, tak by to bylo strašně dobrý. Protože my bychom tím zkrátili tu frontu u Slovenska. No tak, bojujte. My to prohrajeme. Sice Slováci mají slabší jednotky, ale je jich moc na nás už. Tady to nezvládáme. Tady nám prorážej, to je špatný. Honem, naše záložní jednotky z Varšavy, ty jsou ještě připravený bojovat úplně. Dobrý, tyhle jsme vyhnali. Ne, už tam je další jednotka a tu už asi nevyženeme, co? Oni to teďka zkoušejí propojit takhle. To zase nesmíme dovolit. Takže tady rychle dopředu. Kavalerii už pošleme sem na pomoc. Tady nahoře to zvládáme zatím, jo, zvládáme to, dobrý. Podívejte, některé jejich jednotky už jsou tak oslabený. Tak, pokračujeme, tady jsou dokonce 4 jednotky, ty ani teďka nezničíme, i když jsou obklíčený, tak je nezničíme. No tak, ne, oni projdou přes to město dál. To není dobře tohleto, to vůbec není dobře. Tady mají strašně moc jednotek a proráže díky tomu dopředu. Je šance je porazit našema těžkýma tankama, nebo není? No jako, šance by asi byla ale dost malá. Oni nás vyhnali tady odsud, ne. To se nemělo stát. Tak nic, s tím teďka asi neuděláme nic. Dobře, pokračujeme v tom, že se to tady snažíme uzavřít, jak to jenom jde. Jedna jednotka sem, dvě jednotky sem, do boje. Tady nahoře, no. Přežíváme zatím, tady nahoře přežíváme. Blížej se nám k té Varšavě, to není dobrý. Máme nějaké jednotky, které tam můžeme stáhnout? Nemáme. Možná tanky tady odsud, ale ty budou potřeba nahoře potom. Jedni artináři pojďte sem, jedna jednotka sem a jedni artináři pošleme dolů. Tady to taky trošku rozdělíme. Teďka je hlavně důležité tohle to zastavit. Tohle se nám tady nesmí rozšířit nijak. Já mám pocit, že oni nás vyženou od Krakova. Tady už se stáhněte přímo do toho Krakova. To máte ještě nějakou šanci ubránit. Tak tohle je špatný. Tady to potřebujeme přeseknout a to co nejdřív. Máme šanci. Šance by byla ale dost malá a chvilku to potrvá. No tak, obsaďte to. Výborně. Takže tady máme 5 obklíčených jednotek německých. Můžeme je dorazit. No ale tady opravdu prodáží dál. My je nedostaneme. Oni tam jsou moc silní. Oni nám sem takhle budou posílat jednotky a budou prorážet dovnitř. Do našeho Polska. Jak musíme zastavit ještě. Samozřejmě nevzdáváme se, jo? Hlavní je se nevzdávat. Sice nemáme palivo, vlastně teďka už nemáme skoro nic, ani zbraně. Ale bojujeme. Bojujeme i bez zbraní. Tak jo, jednotky trošku se stáhnou ještě. No ale tady už nesmějí prorazit, to by nás uzavřeli kolem Krakova. Ještě tady nahoře to musíme bránit. Je nějaká šance zase tady prorazit. No tak, prosím. Teď jde o všechno. Oni nás zničejí tady dole, takže my musíme opravdu ustoupit z Krakova, ale to je veliká ztráta a mám pocit, že tohle může znamenat taky začátek konce. Dobře, no ty jednotky tam musím dát, musí tam pomoct. Tak tady jsme nějaký německé jednotky už dorazili, což je moc dobře. Ale ne, tady nám zase prorazili. Dobrý, to ještě zarazíme. Musíme teda takhle, no, nebude to úplně nejideálnější. A tady potřebujeme teda, jo, musíme zahájit zoufalou obranu našich jednotek.
A tady nás obklíčili, no tak, ještě to vybojujem, dobrý. Stahujte se odsud zpátky. Všichni ústup. Tady musíme zaútočit, abychom odlákali pozornost. Aby naše jednotky vůbec měly šanci z Krakova stáhnout. Tady taky ustupujeme. Dobře, Krakov jim necháme. Nedá se nic dělat. To znamená, že celkově z toho jihu se teďka budeme docela dost stahovat. Tady ještě bojujeme o Lvov. Můžeme jít tady trošku dopředu, a tam jsou jenom Italové, kteří s náma neválčej. Dobře, situace není nejlepší, to je jasný. Nejsme na tom úplně nejlíp. Pořád ještě to ale není prohraný. Akorát tady... Ne, přestaňte útočit. Shanxi se vzdává, už jsem se bál, že tam bude napsáno, že Polsko se vzdává. To se týká naštěstí Číny a ne nás, tohleto. No tak, ustupujte, co to jenom jde. Tak, ten Lvov dobíte. A tady ještě tyhle ty jednotky musíme obklíčit, ale ne, oni tady přeci jenom nakonec prorazili. Přeci jenom jsme to nedokázali ubránit. Tak jo, co s tím teď? Můžeme je odsud ještě vyhnat, než naberou sílu? Možná by se to dalo. Máme ho, to je výzkum stavba třetí úrovně, to nám je teďka trošku k ničemu, ale pokračujeme ne na těžbu, ale na zlepšené vybavení pěchoty. To nám pomůže trošku. Aspoň trošku. Tak, jak to tady vypadá s naším ústupem? Na některé ty naše jednotky jsou opravdu v hrozném stavu, ale ta zoufalá obrana v tu chvíli byla prostě potřeba. Dobrý, tady ještě uzavřeme. Tady bychom potřebovali znova prorazit a ještě jednou je tady uzavřít. Podaří se nám to? No, podívejte se, jaký generálové proti nám stojí, že jo? Co tady máme? Německá říše vyhlašuje válku Lucembursku. Lucembursko přijímá naši nabídku připojit se k frakci, což je naši nabídku. Polsko volá Lucembursko jako spojence. Máme novýho spojence! To ne. Jakýhokoliv jinýho spojence bych měl radši. Lucembursko je náš nový spojenec, no výborně. To je teda výhra. Máme nového spojence. Počkat, Belgie se k nám přidává taky? Takže tady nebude jakoby frakce spojenci, ale mezimoří. Jo, máme novýho... Počkat. Co se to teďka děje? Německá říše vyhlašuje válku Belgii, jasný. Belgie vstoupila do mezimoří, neptejte se mě proč. Lucembursko taky. A Spojené království se přidává do války s Německem. Jo, vydrželi jsme dostatečně dlouho, než začnou dělat něco ostatní státy. Konečně nám možná někdo pomůže. Jako jasně, Litva a Lotyšsko bojovali statečně, ale na německou převahu nestačili. Dobrý, na naší straně je Lucembursko. Myslím si, že naše šance se výrazně zvýšily. Tak jo, pojďte, dobíjte to tady. Francie se přidává do války, výborně, tak teďka budou mít Němci asi docela veliký problémy. Trvalo to dlouho, ale konečně ostatní státy začaly něco dělat. Jo, ale do války se přidává Itálie a to bude dost bolestivý teďka. Protože teďka ten nátlak na naše Polsko bude ještě větší. A my to potřebujeme udržet. Dobrý, obsaďte další území. Slovensko, jasně, to je proti nám. Austrálie se přidává na naši stranu. Proč ne? Proč ne, že jo? Austrálie nám taky může pomoct. Ale tady už opravdu prorazili přes kavalérii. Jak je to možný? Přes polskou kavalérii neměli nikdy prorazit. No tak, udržte je tam. Musíme je zdržet chvilku. Varšava se ještě drží. Dobře, měníme taktiku. Naše nová taktika je... Nestratit Varšavu. To je naše nová taktika, vítězná. Doufejme, že bude fungovat. Tak, výborně, tady obklíčíme nějaký německé jednotky, což nám taky dost pomůže. Máme tu nějakou nabídku. Žádost o vojenský přístup, požaduje Francie. Jo, proč ne? Třeba k nám pošlou nějaký posily. Jižní Afrika se přidává do války, britská Malajzie se přidává do války taky. Kanada taky. A Nizozemí taky. Dobře.
Takže teďka opravdu začíná prostě válka. Teď už ale opravdu, teď už nejenom Německo proti Polsku, ale Německo proti celému světu. Ale ne, oni tady zase prodáží. Jako teďka ten nátlak německých jednotek je přímo extrémní. Ze Slovenska jsme se teda museli bohužel stáhnout, ale tady máme obrovskou armádu. My potřebujeme stáhnout zpátky a trošku ji rozdělit. Máme tu nabídku. Amerika nám chce posílat pušky M1 Garand. Tak to berem. To berem. Pakt o neútočení s Francií, tak to bereme taky, určitě. Není co řešit. No, tak teďka se konečně začíná něco dít. Konečně máme nějakou větší šanci trošku, i když teda to, jak prorazili i nahoře u té Litvy, to mě docela znervozňuje. Tady bychom to ale mohli uzavřít, tady těch jednotek nemají až tak moc. Oni už začínají trpět na to, že těch jednotek mají prostě málo. Sice jsou extrémně kvalitní a drtějí nás v normálním souboji, ale mají jich málo. Všimněte si, že ty útoky tady už pomalu přestávají, protože odsud musí stahovat jednotky a oni se snaží teďka tady ze severu to zničit. Zničit naše Polsko. Opět ale to je něco, co jim nemůžeme dovolit samozřejmě. Takže hnedka jdeme na protiútok a zaženeme je pryč. Tak jak to vypadá tady? Tady to postupně dorážíme, i tady dole. Jo, tak jako tohle udržíme bez problémů, podívejte se na naše jednotky, kolik jich tady máme. Nechtěli by nám naši noví spojenci poslat nějaký palivo? Podívejte, Nizozemí a Belgie jdou dopředu. Lucembursko taky. Vidíte, Lucembursko se taky nevzdalo, protože jak je s náma, tak samozřejmě každý stát, který je s náma, tak se nebude vzdávat. Holandská východní Indie se přidává do boje. Dobře. A my nemůžeme dorazit obklíčený jednotky německý, no to ne. Přeci jenom to začíná vypadat trošku líp pro Polsko. Udržet to, prostě to udržet. Tyhle jednotky musí nahoru. Co naši generálové, naučili se něco novýho? Náš polní maršál se naučil vůdce pěchoty. Výborně, a dáme mu asi, jo. Organizace především, jasně. Tak, to bychom měli. Další vylepšení pro naši armádu. Tenhle nemá nic novýho, tenhle taky ne. Tady máme vůdce kavalérie. Tak mu dáme v tom případě. Expert na kavalérii nebo expert na kombinované armády? Asi spíš kombinované armády. Protože to je takový, že budeme víc jako už přemýšlet do budoucna. Jo. To tam dáme. Tak, tenhle ten má něco novýho? Nemá, ale už má čtvrtou schopnost. Tenhle ten má druhou, náš artinář, ale nenaučil se nic novýho. A tenhle ten má tanky a ten se taky nenaučil nic novýho. Dobře. Opět rozjíbeme ještě na chvilku čas, i když teda samozřejmě, tenhle díl už se pomalu blíží ke konci. Jako jo, nevypadá to s náma úplně nejlíp, tady nahoře prorážejí úplně šíleně teďka. Nechápu, co se to tam děje, ale my můžeme jít dopředu zase tady, u Gdaňsku, a můžeme dobít některé naše území, o který jsme přišli. Jdeme na to, tyhle ty těžké tanky musí jít pomoct. Pomozte kavalérii, naše záložní těžké tanky. Dobrý, tady už to snad dál neprojdou přes tu řeku. Tady se trošku rozdělíme. Horské jednotky sem. Dělostřelstvo nahoru. No tak. Ne, to jsem nechtěl. Počkat, ne, zůstaňte tady. A tady proražte, zachraňte tu kavalérii nahoře. Naše kavalérie s lehkýma tankama. Jako kavalérie si vede docela dobře, to bych až nečekal. I když je pravda, že já jsem v tu kavalérii věřil už od začátku. Koukám, že už i obrana Varšavy je tady, no. Aha, tak tady asi neprorazíme tak lehce. To jenom tam Němci přesouvali nové jednotky. Žádost o vojenský přístup od Spojeného království. Přijmout? Určitě. Tady to potřebujeme rychle prorazit. A ono už to asi stejně nepomůže. Kdy dorazí zbraně z Ameriky? Doufám, že co nejdřív. Počkat, my tady útočíme na ně? To už nemůžeme teďka.
Zase trošku rozmístíme ty naše jednotky. Oni teďka dorazili Italové sem konečně bojovat. Máme tu další nabídku. Kdo nám to chce poslat něco? To je Austrálie? Myslím, že jo. Počkat, je to Austrálie? Jo, je to Austrálie. Austrálie nám posílá taky nějaký pěchotní vybavení, nějaký ty zbraně. Dobře, tady si musíme zase trošku, no, tam už nepůjdeme dopředu, tady se stáhneme do Varšavy, tady to budeme bránit za tou řekou a dvě jednotky jdou nahoru. Protože tady je potřeba to zase zastavit a jedni artináři jdou nahoru pomoct. Rumunské království předává Besarábii Sovětskému svazu. Dobře, to nám nevadí. To není to, co by nám vadilo. A máme hotový výzkum pro nový podpůrný vybavení, což nám dost pomůže. Takže můžeme teďka jít na zdokonalený výcvik speciálních sil, což nám vylepší naše horské jednotky. Jo, naše horské jednotky nám to vylepší. Ale ne. Sovětský svaz se k nám blíží. Není úplně příjemný. Tady jsme nějakou jednotku bohužel úplně ztratili, no. Jako potřebujeme vydržet, jo. Tady se nedá teďka moc vymýšlet. Nedá se toho teďka moc udělat. Tu kavalerii, jestli ztratíme, tak je to moc špatný. Každopádně, já si myslím, že tady bychom to mohli dneska ukončit. Opět obrana Polska pokračuje, nevzdáváme se a teďka máme nový spojence. Takže máme velkou šanci, že to vyhrajeme nakonec. Snad jo. Z tohoto videa ze hry Hearts of Iron 4 to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Vím, že to zase ukončuju úplně v nejlepším, ale to prostě jako... Tady to je teďka tak napínavý, že není žádná ideální chvíle, kdybych to měl ukončit. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi nějaký superový rady, protože vím, že ještě není pozdě, ještě se to dá nějak zachránit. Všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba opět videa ze hry Hearts of Iron. Takže zatím čau!